Ale zase, a ona o tom mluví a tady to, že jinak, chápeš to, úplně jinak. Mě to prostě vytáčí tady tohle opravdu do šílenosti. Já jsem myslel, že ona, ještě se mi to řekl tenkrát, já prostě to nemůžu pochopit, že ona tohle prostě tady prostě přišla. A ví, že jsem to nechtěl. Jí to nemusím říkat, ona to ví. A prostě... A to je to těžké na tyhle soutěži, že to člověk neudrží v sobě. A to se prostě, mám pocit, že jsem prostě dělal spoustu věcí tady, že to prostě bylo zbytečné. Já prostě nepotřebuju člověka, já jsem ve Valencii, já jsem si šel do školy, tohleto. Já nepotřebuju až v tu chvíli, kdy se prostě někam pídím, aby v tu chvíli, já potřeboval v ty chvíle, kdy to začalo a kdy to prostě bylo v to nejtěžší, chápeš to v životě, ve všem. A prostě tohle mě hrozně vytáčí, strašně. Ale teď už si to nemůžu vyčítat, protože má 63 let. Chápeš? Ale to, vy to prostě nevidíte, tady tyhle ty věci. No hrozný prostě sedět, teď jsme seděli, ty jsi seděla s mámou, ty jsi seděla se ségrou a prostě teďka... furt to půjde do starých kolejí a bude to pořád stejné. A mě to vrací do toho a proto já to takhle nemůžu, na to nejde. A tohle mě na tom vadí. A mě prostě ti říkám, to je to, co... Vzpomín si na slova, co ti řekl Octavio. Ale Octavio to ví, ale prostě je to moje máma, já ju fakt milu. Ale to by byla debata, která by stejně k ničemu nevedla. Mě to strašně vyždímalo. Mě to vyždímalo fakt včera, já jsem byl hotovej. Já jsem prostě to nedával, já jsem prostě potřeboval do spovědnice, já jsem prostě nechtěl... A ty malý ložnici, my jsme prostě nemluvili, my jsme seděli naproti sobě. O čem se tady bude dělat? A moje matka, že tady jsou kamery a jak to tady budeme mluvit? Přitom tohle nebylo to hlavní. Ona prostě na to kouká v televizi a prostě tímhletím. To je právě ten zájem o mě v tu chvíli, když někde něco jsem nebo takhle. Prostě to jsou ty moje frustrace z toho dětství, který prostě jsem měl, teď to vypadá, že mám znovu, já to mám fakt vyřešený, akorát jsem rozčílený a mě to prostě strašně vytáčí do nepříčetnosti. A my jsme už takoví, to slovo my, vy nevíte, co to ze mnou dělá. Jo, a samozřejmě tady mi to připomnělo pár situací, je to pravda, tenkrát jsme se chytli, když mi to taky řekla, je to pravda. Rozum... Na ledišti? Ne, ale v podstatě chce se mi aj o těchto věcech mluvit, jo, prostě nevím, asi a dobře, že aj takhle, je mi to jedno vlastně, no. Prostě už jsem to dusil. Dusil v sobě. Co jdeš otevřít? No, otevři aj tu druhou půlku, a to vytáhne. Jak to bude vypadat, jo? Nevděčný syn. Teď to... Ty prostě víš, co máš strach, jo? Aby nemysleli, že zase matka, že bude špatná. Chápeš, že moje matka není špatný člověk. Ale prostě matka dělala obrovské rozdíly mezi náma. Obrovské. Ve všem. Jo. A s tím se špatně... Já nevím, že vždycky všichni měli podle zasluh, jako si myslím. Ale ne, u nás tady tahle ta forma nebyla. Prostě vím, já si to umím představit, kdyby tady byla na mém místě sestra. Jak by to vypadalo. Přesně to vím. Jsme tam seděli... Naštěstí vlastně to pomohlo to, že jste tam seděli vy i tvoje ségra a i vlastně Pavlína s mámou, protože se odvedla debata o to, co jsme měli vlastně my mezi sebou. Já samozřejmě jsem řekl, že jo, v té koupelně jsem řekl, že jako samozřejmě si přeju matku, ale prostě zase. My jsme se hádali tenkrát, pamatuju si, víš, co jsem udělal jednou. My jsme se strašně s matkou chytli, seděli jsme a matka... Zase to bylo kolem ségry a tady tyhle ty krávoviny. A jsme seděli a já říkám, ty říkáš, že to není pravda. A normálně, já to mám očíslovaný ty CDčka, já jsem vytáhl z Vyvolených, jak ta moje máma mluví. A pustil jsem tu scénu a pustil jsem to a říkám, podívej se, co jsi tady mluvila. Jo, a co mluvíš teď? Chápeš? Moje matka mi přes obrazovku odkejve všechno. Když to budu říkat do očí, tak to tak nebude. Chápeš? Já to chápu, ale to jsou podle mě to jsou ale všechny matky, ale...
No, tak jako... Já nevím, já jsem jestli něco prunul, tak zažila. Moje matka... Já mám problém v tom, že já si pamatuju a ty lidi, anebo třeba moje mamka si nepamatuje, co mi přesně řekla. Jo, já jsem třeba se vždycky snažil něco dělat jinak. Já si to pamatuju, protože mi to ublíží. Jo, ale ubližuje tě, nejvíc ti ubližuje to, když nemusí ani nic, ale prostě... A ona mi taky tvrdila, že to není pravda, že mi to nikdy ještě neřekla a já vím, že mi to řekla, taky mi to tvrdila. Jo, ale tady to prostě, je hodně. Prostě ty lidi bereš, prostě no, tak takový, teď už, jaci teď jsou musím, prostě. Musím už brát mámu, že má 63 let a že už je unavená životem. Takže to není pravda, já jsem jí z takového řekla, ten člověk už si to nepamatuje. A já jsem právě se dostala do té samé situace tady. Protože vy jste mi tvrdili, že jsem něco řekla a já jsem si to nepamatovala. A já jsem měla vždycky tu výhodu venku, že jsem si pamatovala to všechno. To se ti stane, jo. To se ale ti stane. Tady ale tady jsem měla vygumovaný ten mozek a tady jo. Jsem si uvědomila tu situaci a prostě tady ale jsem si uvědomila, jaké to je, když se ten člověk cítí do té samé situace, jak si to najednou jo, nepamatuje. To jo, samozřejmě, že se člověk může zmýlit, ale nesmí toho být tolik. A v podstatě hlavně, jako kdyby, já prostě vím, že pro, já už to vím a přesně vím, já už vím přesně, co vykládala, co, když se jí na co ptali, já už přesně tuhle tu pohádku znám nazpaměť. A nejhorší je, že vlastně ty skurvený příbuzný, ty, který jsem prostě zavrhnul, ty čuráci se zapínají tu televizi a oni se na to dívají. A vědí, že si to nepřeju. A to je to nejhorší. A tohle mě likviduje. To je můj největší. To co? Cizí lidi, ty mě nemůžou ublížit. Ale tyhle ty hyeny. Tady ty, co ublížili mé matce kdysi. A... Nemůžu to tady vykládat. Nevím proč, prostě už to nemůžu vydržet. Prostě už říkám, jo, vydrž, ale nemůžu. Prostě nemůžu, jako tady tyhle ty věci. A to bylo, já už samozřejmě nervózní byl, že už jak přišla Pavlínina máma, jsem se převlíkal, už jsem věděl, že. Ale ještě jsem si furt říkal, no tak přijde Marcela, nebo tak, jo. Ale byl tam Johnnyček, matka Johnnyček. A věděla, že to takhle nechci. A stejně to tak udělala. Ní samozřejmě mohli říct, že a jde, že tady prostě, že si to přeju a tohle. To jo, ale ne tady. Fakt, to je pokaždé. Když jsem se dostal na herectví ve Valencii, víš, jak to bylo těžký? Jak jsem se musel na to připravovat. Celý měsíc jsem se na to připravoval. Když jsem se dennodenně učil. Ale že jsem nespal. Že jsem prostě fakt jako ještě do té práce mezi ty Bolivianci, kteří měli v hlavě nasráno někteří. Opravdu, jo, že opravdu to tam bylo křížený snad se vším možným, rozumíš tomu? A prostě jsem padal na hubu, prostě učil jsem se 8-9 hodin denně. Prostě opravdu málo jsem spal, že jsem fakt jako skolaboval pak v té škole. Že jsem se... Ale prostě to ne, ale že v tu chvíli, kdy už se blíží jako nějaký výsledek, jo, tak tehdy. Tohle mě ždíme, no. Furt, jo, prostě, já jsem ani nemohl vlastně matce říct, že říkám s Marcelou, my jsme museli sem říct s Marcelou, že znám z nemocnice, protože samozřejmě Marcelu znám od vyvolených, že jo. Matka si to ani vůbec nepamatuje, to je na tom to nejhorší, že si to nepamatuje. Že, protože to je to, že vlastně nemohl si říct doma prostě pravdu, protože jakmile si řekl pravdu, tak už to nebylo dobře, protože u nás bylo tady tenhle ten zvyk, jako prostě furt. A já jsem to nesnášel, proto jsem se... Mě to prostě, protože lež byla přijatelnější v tom, že říct ne, protože furt nějaký tyhle ty kráboviny, no. Ty mě štve, že jsem to mluvil, ale stej, už jsem hotovej. Já jsem opravdu tady vyždímaný, dost pořádně. A tohle mě sere. Jako ti lidi by ti měli být jedno, jako to, co říkáš. Ale není, to není, slovo, žiješ. To jste slovo, jo, co jsi řekl. To já nevím, ti by ti měli být jedno, ale... jako.
jo. Ale protože prostě... Protože ty víš, co máš, že prostě by ti měli už, být jedno a... Už vím, to je proč já jsem šel ven, že jo, proto abych to furt nemusel poslouchat ty píčoviny. Ty píčoviny, když matka se naučila přes internet a furt Helička a ten jej a furt dokola a furt a už to začalo tím slovem my. Už tím slovem my to tak máme. A to je vražda. To je pro mě vražda. To mi myslela samozřejmě naše rodina, která neexistuje. Jo, to jsou prostě furt tady to. A my to tak máme. A tohle mě prostě totálně ždíme. Mě tohle slovo dokáže úplně dostat do nepříčetnosti. My, nebo ona je svá, jo, když mluví někoho, říkám ne. To tak prostě není. A to furt. Když jsem mi to řekl, ještě přítel byl na přítele, dobře, no, tak tehdy, když byl přítel, a teď tady prostě zás. Ach, bože. To tě prostě dostává zás do té minulosti, do těch kravin. A on se v podstatě nic tak strašně nestalo, ale já už to vím. Já už to přesně. A hlavně teďka zas. Celý rok u mě nebyla. Telefon mi nezvedala. Jo? Prostě nezvedala telefon. Nevěděl jsem, co je za mačka, protože jsem řekl pravdu. Řekl jsem, co se stalo, co tam bylo, tyhle ty věci. Tady jsme si měli sednout do malý ložnice, tyhle ty věci vykládat. Já přece to tady nebudu vykládat, tyhle věci. Já to tady ani nemůžu vykládat. Jo. Já prostě nevím, co se tam vykládalo, že jo, že když jde člověk do zpovědnice a co tam potom, já nevím, nemyslím teďka, ale třeba co se matky třeba ptali nebo tohle. Já mám z toho úplně šílenou prostě úplně, že co, protože vím právě z těch záznamů před 8 lety, co tam vykládala matka. A nebyla to tam z poloviny, pravda? Jo, nebyla to pravda. Ale já si myslím, že ona ti tady nepřišla. Edička studuje dvě vysoké školy v Itálii a takovýhle krávoviny. Já si myslím, že ta mamka tady nepřišla, ale ublížit, ale já jsem si nepřál, aby tady přišla. Ona to věděla. Ona to strašně věděla a ví, že jsem si to silně nepřál. Už tenkrát a to je nikdy a mě to strašně ždíme. Mě to odebralo opravdu, fakt mě to odebralo obrovskou energii. A tohle mě prostě strašně vysává. Tohle mě prostě totálně dostává do kolen. Se ještě trošku napít. Chceš ještě nalít nebo co? Nechci. Počkej. Tak, šňure. Když jsem šel na balet na konkurs, nešla se mnou, poslala očíma. Jasný, že jsem prostě... No a už bych zase mluvil. A to je hrozný, prostě nemůžeš mluvit. V té době byl 92. 14, jo, 92. 13, 14. Já to nechápu. Tak. Je to strašný, jako já fakt, já nemám tady tuhle tu sílu, já vím, že mám mlčet a nemluvit tyhle ty věci, ale prostě fakt už jsem vyflusaný za 3 měsíce seš tady. A kdy prostě já ti to řeknu na rovinu, Pavlíno, teďka samozřejmě mi nemůžeš úplně věřit, že jo, takhle, až venku se to ukáže, ale prostě jako já tě znám víc než mýho vlastního bratra, i Romanu, i tady tyhle, co tady byli, rozumíš tomu? A prostě já už vím, že ten, že ho někdo určitě kontaktoval a on určitě odpovídal, jo, já už je prostě znám tady tyhle, ty keci, tyhle ty krávoviny, jo, že se jich prostě nemůže zbavit, dokud prostě fakt jako to je furt. A mluvit, oni budou mluvit o mně a já ho neznám. 25 let jsem ho pořádně neviděl, jsem ho viděl v 91. Když se ženil ten nějaký bratranec. Kdy to bylo? V 96. to mi bylo 18. To přišel. Taky to tam přišel, nevím, já vždycky něco, když to. A nebudu dál. A potom, kdy to bylo? No to bylo po soutěži, to se najednou objevil, tam nevím vůbec, co tam dělal. To u matky byl. No a teď
No, nevím prostě, ale už vím, co bude zás. To bude zase tady to stejný. Bude zase to stejný. Jsem šel ven, že 2000 kilometrů a neměl... Je to bylo jak sebelítost, no, úplně mě to. A to jsem neměl pít ten alkohol. Jsem si to na to. Mám pocit fakt, že to tady člověk podělává. A tohle, a toto... Já mám prostě... Furt. Se zaplať pánbu, že fakt jako Robert a Oktávy fakt jako nemůžu fakt, to je ten... A nejhorší je ten pocit, kdy tady jsme byli a v podstatě jako, že se nic nestalo. Jako kdyby nic nebylo, že to bylo zcela v pořádku, nic se nestalo, žádnej ten pocit jsem. Jako kdyby prostě se nic nestalo, že je všechno v pořádku. A ani už nevěděla, že nebyl to půl rok, ale že to skoro rok, co nebyla u mě. Jo? Nejhorší je, že já jedinej svoji matku chci u sebe, ani jeden z nich ji u sebe nechtějí. No a to je to. Ježíš. No, vidíš to, celou dobu to člověk jako drží a prostě ty to. No Marcela, s Marcelou tohle můžu probírat, fakt, že jo. Furt to stejný, do prdele, fakt. Stejně už pak byla i unavená. Víš, jak se říkala, nemá se špinavé prádlo prát na veřejnosti. Ale prostě to už si to umím představit zas. Tak naštěstí na to jsem už připravený, na tyhle ty věci. Už to vlastně není nic novýho, tady ty keci. Já vím, že oni to mysleli v dobrým. Rozumíš tomu? Já to vím. Jo, jako jim to tady jako ne to. Já to vím, že to mysleli v dobrým, že se tohle... Vlastně musíš být hodně tolerantní k tomu, aby si zkousla spoustu věcí. Ale určitých lidí, já jsem to právě i na té terase vlastně řekl, že prostě jednou, dvakrát, třikrát jsem to ukazoval. Tam to nemůžu už udělat. Jo, to prostě nejde. Jo, to je... Tu Regínu, když tady byla, mě ji vidí v tom lepším. Politujme. Já tyhle ty lidi znám. Mě připomíná i tu Bulharku, s kterou když měla ty lidi. Já tyhle ty lidi znám. Rozumíš tomu? To mě to dostává do šíleného stavu. Tady tohle. To samozřejmě neporovnávám samozřejmě s mojí matkou, to ne. Ale... A pořád jako cítím, že moje máma je pořád v tom světě, ty minulosti. Ona pak jako řekla, že už nebude o nich, ale furt o těch mrtvejch. Furt. Víš co, to je tolik let žít v těchto těch věcech. To tě zničí. To tě strašně zničí a jako viděl jsem, že prostě jako ne, ale už vím prostě podle debaty. S mojí matkou je strašná sranda. Jo, s mojí matkou se pobavíš všechno. Pocit obrovského štěstí, když ho mám při sobě blízko. Opravdu, jako jdeš z práce, máš radost, vidíš rožlí světlo, víš, že tě tam čeká, strašně se zasmě, to nádherný. Ale prostě je tam ta druhá stránka, která tě vlastně zároveň likviduje. No.
možná to si spíš nalhávám, že když vylezu, takže už nebude mít o těch věcech, ale já stejně vím, že to půjde do těch koleček stejně. To... Když se to máš strach, jestli se jí něco nestane, rozumíš, je daleko. Já byl 2000 kilometrů daleko. Matka mi řekla, spadla se na kliku u balkónu, ne, že rozrazila to. Takže prostě uklouzla, spadla na to a já říkám, ty to říkáš mě 2000 kilometrů daleko, co mám teď udělat? A říkám, máš tady, víš? Ne, jsem v pořádku, tak mi to neříkej. Radši říkám, tak jako, a teď mám jako v klidě si jít lehnout? Rozumíš mi? Nerozumím. To je někdy... Víš, co se říká? Zvíře je pouze jednou mládětem, ale člověk dvakrát dítětem. No. Víš co, to mě tak mrzí, jako jo, že jsem ji nemohl tak přivítat. Já bych se strašně přetvařoval, bylo by to hrozně poznat. Strašně by to bylo poznat. A... Já si fakt ti mám jen jedno přání, že říkám doufám, že až vylezu ven, že nikoho z tam těch, co fakt, že je neuvidím. Jo, fakt, jak jsem to prostě říkal. No, to... no, dobře, že se musím možná na to i připravit, tak se na to připravu, že to bude. No. Ale ty víš, že to takhle bude a víš, jak to máš prostě, jak se na to připrav. To já zvládnu tady to, ale... Já prostě to nechci nic... No, já jsem se rozkecal jenom, no. Víš se, jak to vypadá, když vlastně matka tady sedí, já jsem tady a furt napomínám matku, teď dávám najevo prostě, že se mi to neto, rozumíš tomu? Jo, prostě je to cítit, vypadá to velice špatně, jo? Protože tohle fakt jako málo kdo pochopí, jak to vypadá, co to je za syna, když se chová takhle k matce, jo? A tohle totálně, že jo, v té malé ložnici taky, jak jsme tam seděli, já jsem se koukal na psa radši. Mě bylo tak trapně, že si to neumíš představit, no nemluvili vůbec. Jsme na sebe koukali a vůbec jsme spolu nemluvili. Takový ty věci o ničem. No asi už. Chceš říct spát, Romano, už, ne? Ne, mám ještě něco říct, jako. Teďkom, prostě segra mi tež jako včera řekla něco, jo, co se mi jako nějakým způsobem jako nějak trošku nelíbí. To vypadá tak prostě, že jsem taky třeba byla mi horší, ale prostě, dívej se, jo, já jsem celý život byla štíhla do té doby, než jsem otěhotněla a porodila, jo. A přibrala jsem hodně, fakt jako 84, někde z 54 kg, jako 30 kg v těhotenství je fakt hodně, jako to beru, jo. Ale prostě na tebe člověk rok nešáhne a já jsem o tom s nikým nemluvila. U nikoho jsem si nepostěžovala. Neřekla jsem to našim, neřekla jsem to mamce, neřekla jsem to segře, nikomu prostě, jo. A prostě jsem prostě přibrala a prostě chlap se mě nedotkl od té doby, co jsem porodila. Prostě už jsem nebyla přitažlivá pro něho, jo. A jako já si myslím, že největší potupa pro tu ženskou je a proto mám takové komplexy třeba ze svojí váhy a z takové věcí, proto tady tam někde sedím a brečím nebo něco, protože jsem slyšela urážky. Měla by se sebou něco dělat, měla by si dělat to, měla by si cvičit, měla by si tamto, si tlustá, jo, a pořád dokola jsem to slyšela, že? A čím více mi to říkal, tak já už jsem potom třeba ani nechtěla, ale potom jsem zhodila. A jakmile jsem tu dietu držela, to jsem držela jenom kvůli svatému šatu, tak najednou jsem strašně byla přitažlivá, jo. Najednou strašně mě potřeboval a chtěl. Ale to jsou takové ty nejhorší věci, ta ženská je strašně přecitlivěla, když to děcko porodí. Jo, má nějaký ten, jo, prostě ta, že, já nevím, ženská přecitlivěla a já vám řeknu něco, můj manžel taky přibral 10-15 kilo, taky se mi líbil jako štíhlý, taky se mi líbil s vlasama, takže mu vlasy vypadaly. A nikdy v životě jsem za ním nepřišla a neřekla jsem mu, líbil se mi více s vlasama. Líbil se mi více, jak jsi byl štíhlý. Jo, jak jsi byl takový. Taky jsem mu to nikdy neřekla. A prostě byly věci, které mi prostě vadily. Jo, ale já jsem nechodila, nestěžovala jsem si, chápeš? Já nejsem člověk, aby jsem chodila, Peťa je takový.
on mi dělá takové věci, on mě tam někde urazil, on mi řekl to, jo. To je to samé, jak jsem třeba byla těhotná, tak velký pupek, tlačila jsem vozík a on mi řekne, říkám, Peťo, ty mi to nevezmeš, ty mi s tím nepomůžeš, on mi říká, stejná za chvilku budeš tlačit kočár, tak si to tlač. A takhle se ke mně choval, jo, ale oni všichni viděli, jak on se ke mně chová hezky. Před těma rodičma, rozumíš, a přede všema. A nikdo neviděl tu druhou stránku, kterou já mám doma. Jo? A prostě nechci zatěžovat mamku, která má starosti, která se tam stará o vnuka, který má 2,5 roku a nechci jí zatěžovat, nechci jí stresovat. Jo? Pak byly prostě věci, kdy prostě jsem začala taky chodit do práce. Já jsem v začátku to děcko nedala nikomu z ruk, jo? Nikdo nechtěl tu Nikolu. Všichni říkali, Ježíšmarja, běž na potrat, já jsem si ho nechala, nešla jsem na potrat. Jakmile se to děcko narodí, tak ji všichni milovali, všichni ho obdivovali. Jo? Všichni najednou byla Nikolka, jo, to je náš miláček a všechno, jo. Ale prostě jsem ho nechtěla z ruk a chtěla jsem, ať oni nějakým způsobem taky nějak trpí za to, jak jsem trpěla já v tom těhotenství, jo, jako jo, že to. A prostě jsem tež jako chodila, byla jsem pyšná maminka, snažila jsem se jí všechno naučit, manžel chodil pořád do práce, jo, protože on potřeboval, jo, mít, aby jsme měli co nejvíc zařízený byt. A já jsem seděla doma, brečela jsem s horečkama, já jsem měla tehda 40 nebo kolik. Já říkám, Peťo, prostě tě vem si volno, já už nemůžu. A mi říká, buď ráda, že jdu muset vydělat peníze, prostě furt stěžuješ. Lidi, máš televizi, máš nový koberec, jo. Já říkám, ale já tě potřebuji, já fakt nemůžu, jako. Ty si tady aspoň odpočíneš, jak si máš odpočinout s dvouměsíčním dětskem? Jo, prostě byly věci, prostě, které se mi nelíbily a já jsem o nich jenom nemluvila. Jenom které jsem dusila sama v sobě. No, to nejde, jo, ale no. Jo, jako které jsem třeba si mohla říct jenom kamarádce. Jo, já jsem nechtěla zatěžovat rodiče, když vím, že mají svoje starosti a svoje problémy. Nechtěla jsem chodit a říkat něco tchýní. Jo, prostě. A teďkom, proč vy se zas doma hádáte? Proč vy jste zas přišli na vručení? Jo, teďkom strašně bylo na obdiv, jo, Helena s Jirkou, protože to je švagrová a ona mají samozřejmě druhého syna. A prostě oni se tak strašně mají rádi, oni se objímají. Ti dva zase přišli po hádání. Jo, oni nevěděli, proč mám ten kyselý ksicht. Jo, proč zase mám slzy v očích, proč jsem zase přecitlivěla. To nikdo nevěděl, jo, rozumíš, jo, prostě, protože o tom nemluvíš. Nechceš zatěžovat ty lidi, protože už mají svoje roky a prostě je v tady tomhle nějakým způsobem respektuješ a prostě jsou takové věci, jo, a teďkom, potom, jak chceš někomu vysvětlit, proč to tak je, když oni neví všechno, jo? Ty se někde pohádáš před někým, ale oni tu vinu vidí v tobě, protože oni neví ten zbytek. Oni neví ten zbytek, z jakého důvodu, proč někdo něco řekl, proč to udělal, jo, prostě mě takové věci vadily, jo, prostě jako samozřejmě bylo to moje rozhodnutí, vzala jsem si ho potom, protože se to zlepšilo, ten náš vztah, jo, začal se chovat jináč, několikrát jsme se o tom bavili, jo, a prostě taky jsem ho milovala, že, jako já jsem pro něho dělala první a poslední, že, a potom přišla doba, kdy prostě jsem chtěla, si viděla na tu svatbu, začínala jsem dávat tu malou nahlídání. To bylo poprvé, jak měla přes 2 roky malá, jo. Měla 2,5 roku, jak jsem začínala chodit do práce, takže jsem mu dávala nahlídání. Chtěla jsem vidět na tu svatbu, aby jsem nezatěžovala toho taťku, ale já jsem dělala noční a já jsem se na to děcko strašně těšila, jo. Že já prostě přijdu, stanu, že ju ještě uvidím. Já přijdu, já stanu. Utíkám za tím dětskem, jo, rychle k té tchýni, ať ji ještě uvidím, než půjdu do té práce, ať si s ní ještě projdu, zajdu s ní někde, jo, nebo něco jsem se chtěla věnovat tomu děcku. Jo, mi včera bylo vyčteno, že prostě s Nikolkou jsem se neučila, rozumíš, jo, ale já chci vysvětlit princip, proč to tak bylo, jako jo, a teďko já tam přijdu a jo, ona to věděla, ta Peťová mamka, mamko, já přijdu, za hodinu jsem tam a byla jsem tam fakt za hodinu, kde je Nikolka? No, oni šli s dědou na procházku, ale oni šli na procházku, děda, když vzal malou na procházku, tak s ním byl na procházce 3 hodiny a trajdal po celé Hrabovce a buví, co ještě neobešel, jo, a ještě si tam, já nevím, ještě jí tam aj nakrmil a všechno. A já jsem to děcko prostě neviděla, jo, prostě mi to přišlo už potom jako na schvály, které mi byly dělané a které se manžel furt zastával svojí mamky. To není pravda, ona to myslí dobře. Jo, já říkám, já to chápu, že to myslí dobře, ale když se s někým domluvím a jsem domluvena a já tady jsem a já to a prostě byly věci, které nikdo nechtěl pochopit.
jo, které nikdo nechtěl pochopit. Tak už jsem se potom nějakou dobu se to se mnou táhlo, jo, nějakých 6-7 roků, kdy jsem tady tohle furt respektovala jenom moji rodinu, co chcou oni, jenom jeho rodinu, a nechala jsem si takové věci nechat líbit. Já byl v tom vychovaný. No, a nechala jsem si tady tyhle věci nechat líbit. Že to tak je v pořádku. No, jako asi jo, tak mám asi buď jenom chodit do práce, nebo mám být u plotny a čekat na manžela, až mu uvařím, jo. A nebo to je to samé, jak jsem si nemohla nikoho pozvat, já jsem musela všechno dělat po tajnu. Já to chápu, že to Já dostal výplatu a jsem něco dal do domu, ale to bylo v pořádku, to bylo automaticky. Mně přišla mateřská a já jsem celou mateřskou dávala manželovi. A pak jsem za ním chodila, ať mi dá nějaké peníze, my jsme se hádali o peníze. Jo? A já jsem potom si schovávala bokem tringelty, vyplatu jsem nosila domů a já nevím, dostala jsem, já nevím, třeba 500 jsem dostala jako dohromady za 2 dny, co jsem měla vydělané na tringeltách, a já nevím, 300 jsem donesla domů a 200 jsem si schovávala. Prostě už jsem začala být jiná. Už jsem si říkala, protože jsem neměla potom už čem chodit. Jo, jako on měl narozeniny a celou dobu mi tvrdil, že nejsou doma peníze, ale přitom byly peníze na účtě, a já nevím, já jsem mu nekontrolovala účet, já jsem mu prostě věřila, chápeš? No, my je nemáme, jo, aha, já mu věřím, rozumíš, jo, já mu věřím, my ty peníze prostě nemáme, jo, a teďko on jde a on řekne, koupíme si bedinky, jo, k tomu DVDčku za 10 000, jo, a já jsem si říkala, nepotřebuji nějakou drahou, ta televize se střídala co 2 roky, podle nové mody, podle toho, jak to má být, jo, prostě má rád elektroniku, ať si ji koupí, chodí do práce, tak mi to bylo řečeno, dobře, on chodí do práce, ale já jsem do té práce chodila taky, tak proč já bych měla chodit v roztrhaných butech? Jo, to, co jsem měla, to jsem koupila děcku, nebo jsem koupila jemu, rozumíš? Ale on má, jako jo. A prostě to takhle bylo. A potom to začalo i bohužel i potom. Jo, i já nevím, já jsem si připadala, že když jsem domů donesla peníze, že všechno v pořádku, a když ty peníze nebyly, tak není. A pak začalo i s tím způsobem nějak, i já nevím, protože mě tam furt tahali, ať chodím hrát, tak jsem potom i chodila, jako, a už jsem prostě nechápala věci, proč mi nikdo nerozumí, proč mě nikdo nechápe, jo, protože jsem o tom jenom nemluvila. Já jsem si nesedla a já jsem si nesedla a já jsem si nepostěžovala, protože mamka mi třeba řekla, mě taky tam bolí, mě taky bylo to, taky jsem 3 děcka vychovala a ty máš jenom jedno a podívej se na Karinu, jo, a furt dokola, to je to samé, já jsem se postavila a já jsem nesnašela brachu za to, dobře, bracha potom už bydlel jako u našich i s tím malým, přišel o ten byt, taťka se celou dobu snažil, ať má ten byt, on mu tam zařizoval, bracha udělal chybu, i ti sedí se do toho přidali, ten byt mu prostě vzali, jo, ale prostě já jsem si sedla, říkám, dobře, když je ta jeho maminka od toho Michalka taková, jo, že dělala takové věci, jo, musel soud přidělit toho malého mamce, že, takže když ona je taková, tak říkám, proč ten brácha se nezvedne, kde je řečeno, že je chlap a že se nemůže starat o děcko, jako jo, když není takový jako ta matka, jako rozumíš, taky mohl něco udělat, ale nejhorší byla jenom ta maminka od toho Michalka. Jo, ona byla nejhorší, ale bracha nic. No, jo? Ale to a je... Prostě, a to je furt, to bylo furt dokola, jako jo, rozumíš? Ty jsi mohl dělat, ty jsi mohl pomáhat, jo, já jsem, mamka mi nadávala strašně, já jsem toho psa chtěla, jo, oni mi koupili kdysi psa, jo, a já jsem si ho chtěla vzít tomu manželovi a manžel mi řekl, já tady psa mít nemůžu, já jsem měl bývalou přítelkyni a ona mu s tím psem nějak zdrhla, on ho miloval, toho psa, a ona ho stejnak potom dala někomu jinému. Jo, a on už nechce nikdy mít rad psa, tak jsem to musela respektovat. A u mamky jsem poslouchala hádky. Ty jsi, jak jsi byla malá, ty jsi chtěla psa, teď mě tady necháš na staré kolena, proč si